Tak, povíme si něco teda z prvouky, povíme si o podzimu. Tak, co víš o podzimu, Kájo? Podzim je roční období. Trvá 3 měsíce. Mm-hmm. Září, říjen, listopad. Tak, vzpomněl bys si, kolikátého začíná? 23. prosince. Ale prosince. Když jsi řekl, že to je září, říjen, listopad, tak je to 23. září. Tak, super. Tak, co by si dál věděl o podzimu? Na podzim, když jdeš ven, tak můžeš schrabávat listí. Mm-hmm, dobře, to listí schráváme proč? Protože stromy dělají co? Opadávají. Mm-hmm. Opadávají listatý a modřin opadávají. Jinak všechny jehličnatý stromy neopadávají. Dobře, co by si dokázal říct o ptáčcích na podzim? Ptáčci odletají do teplých krajin, třeba jako například čáp, divoká kachna, mm-hmm. křivan. No. Skřivan. A co třeba křivan. Taková vlaštovka? Vlaštovka taky, no. A co třeba síkorka? Ta ne.